kuchyně má být vždycky totálně apolitická. A já pevně věřím, že takovej zůstanu do nejdelší smrti. Jednoznačně bych však volil Karla Schwarzenberga, protože je to člověk, který ví, co to je hrdost na tuhle zem bez veškerého patosu. A ví, co to je skromnost a ví, co to je... jak to říct? Víte, on je totiž Čech bez aniž by musel prostě třikrát skákat, kdo neskáče, není Čech, jo. Jednoznačně, to já už mám dávno hozený.